Dobrý den, vítáme vás u netradičních těšínských minut. Tentokrát vás jimi provedou Vendula Foldina a Dorota Hamříková. Přání do nového roku si pro vás připravili děti z dramatického kroužku z Domu dětí a mládeže. Vážení spoluobčané, milí rodiče, kamarádi, blíží se konec kalendářního roku 2015 a nastává loučení se starým rokem. Je to období, ve kterém se často zamýšlíme nad tím, jaký rok byl, co nám přinesl a co nám vzal. Období, kdy se vracíme do svých domovů, ke svým rodinám, známým a přátelům, protože u nich vždy najdeme pocit štěstí, lásky, radosti a důvěry. Přejeme vám, aby nadcházející rok 2016 byl pro vás rokem úspěšným. Rokem plným zdraví, lásky, porozumění a míru. Rokem, kdy v kruhu rodinném se svými nejmilejšími si splníte mnohá přání, uskutečníte životní sny a dosáhnete osobních úspěchů. Nechť rok 2016 vás obdaří dobrými přáteli, tolerancí, vstřícností a schopností pomoci těm, kteří patří do vašich životů. Přání vám posíláme na vložce sněhu, ať je krásný každý nadcházející den. Nyní se můžete těšit na sestřih událostí z roku 2015. Uvidíte v něm souhrn nejdůležitějších chvil ze života města Českého Těšína. K 1. lednu 2015 začala v Českém Těšíně platit vyhláška o zákazu provozování výherních hracích přístrojů a jiných technických hracích zařízení na území města. Počátek roku patřil již tradičně Tříkrálové sbírce. Koledníci z Českotěšínské charity s 205 pokladničkami vybrali od lidí celkem 936 423 korun. Peníze putovaly z části na projekty Českotěšínské charity. První premiéru roku 2015 lednu představila Česká scéna Těšínského divadla. Historické drama Artura Millera Čarodějky ze Salemu slavilo mezi diváky úspěch. Druhá půlka ledna byla ve městě ve znamení zápisů dětí do prvních tříd. K povinné školní docházce se přihlásili téměř 300 malých žáčků. Na konci měsíce se konal již 6. ročník městského plesu. Večerem návštěvníky provedla Iva Kubelková, k tanci i poslechu zahrály kroky Michala Davida nebo Vašo Patejdl. Poslední lednový den ukončil již tradičně první pololetí školního roku a my jsme se s kamerou vydali doprovodit prvňáčky při cestě pro jejich první vysvědčení. Plesová sezóna pokračovala i v únoru. Zatímco se na plesu Českého gymnázia představila například Eva Pilarová, na tradičním gorolském bále vystoupil soubor písní a tanců Olza nebo rodačka z regionu Eva Farna. Na další premiéru lákalo v únoru Těšínské divadlo. Tentokrát se jednalo o hru Intrika, o jejíž podání se postarali herci místní polské scény. I v roce 2015 se českotěšínští prvňáčci dočkali pasování na čtenáře. V doprovodu Sněhové královny a Kouzelného skřítka si slavnostně převzali svůj první čtenářský průkaz. V březnu se v ulicích města objevily nové nádoby na tříděný odpad. Lidé tak mohli začít separovat také potravinářské tuky a oleje. Podél břehu řeky Olše v březnu začala další etapa projektu Zahrada dvou břehů, tentokrát s názvem Zahrada dvou břehů 2013 až 2015. Obnovy se tak dočkal úsek mezi mostem Svobody a mostem Družby. Březen byl ve městě také ve znamení rozsáhlých stavebních rekonstrukcí. Začala stavba protihlukových zdí podél nádraží a další opravy železničního koridoru. Plesovou sezónu v Českém Těšíně zakončil společenský večer handicapovaných. Ten uspořádala Společnost pro podporu mentálně postižených s přispěním města. U příležitosti Dne učitelů byli na počátku dubna oceněni nejlepší pedagogové působící na území Českého Těšína. Zástupci vedení města jim předali pamětní list a květinový dar. Město se v dubnu rozhodlo zúčastnit akce Uklidme Česko. Dobrovolníci z Českého Těšína se dohodli, že vyčistí okolí přehrady. Celkem během několika hodin práce pozbírali 1,70 pytlů nepořádku. Na pamětní desce před Těšínským divadlem přibyla v dubnu hned dvě nová jména. U příležitosti Dne divadla zde získali čestné místo Lucie Bergrová a Josef Byčiště. Ženou regionu pro rok 2015 se stala Malgořata Rakovská. Ta se vyznamenala svou činorodostí nejen v oblasti pedagogické, ale také podporou regionálních zvyklostí, tradic a folkloru.
Na konci dubna finišovala čtvrtá etapa revitalizace veřejných prostranství ve Svibici. Místní děti se tak dočkaly rekonstrukce stávajících a pořízení nových hracích prvků. Přelom dubna a května byl v Těšíně i Češině již tradičně ve znamení filmového festivalu Kino na hranici. Uplynulý ročník nabídl stovku filmů z tuzemské i zahraniční produkce. Hvězdou festivalu byla Emília Vašáriová. Na počátku května si zástupci vedení města připomněli 70. výročí od konce druhé světové války. U této příležitosti dorazili do českého Těšína také váleční pamětníci. V květnu oslavila 90 let své existence základní škola s polským jazykem vyučovacím na ulici Havlíčkova. Vedení školy připravilo pro rodiče a bývalé absolventy bohatý kulturní program na zimním stadionu. V květnu oslavil významné výročí od založení také folklorní soubor Slezan. Ke kulaté 60. připravil dvouhodinový program plný toho nejlepšího, co současní i bývalí členové souboru nacvičili. Od půlky května dohlížejí na nejfrekventovanější přechody pro chodce ve městě bezpečnostní dobrovolníci. Pomáhají překonat silnici nejen dětem, ale i dospělým. Propracovanost a informační hodnota přinesly v květnu ocenění pro Těšínské listy. Ty získaly druhé místo v kategorii Nejlepší časopis a noviny státní správy v soutěži Zlatý středník. Město ocenilo dva strážníky státní policie a dva strážníky městské policie za pomoc při pátrání a záchraně muže, který chtěl spáchat sebevraždu. Květen byl opravdu bohatý na jubilea. 70. výročí od založení oslavila Těšínská knihovna. K jejím narozeninám si přijel zavzpomínat dokonce i nejslavnější místní knihovník Jarek Nohavica. Děti si na počátku června užili jako každoročně svůj svátek. Na náměstí ČSA se to lemžilo indiány, týpí a také netradičními zvířaty. Polská scéna Těšínského divadla představila v premiéře na začátku června drama Pana Julii. Režie hry se ujala polská režisérka Małgorzata Szjuda. S blížícím se koncem školního roku ocenilo vedení města již tradičně nejlepší žáky českotěšínských základních škol. Letos jich bylo 20 a vynikali v různých předmětech. Jubilejní 10. ročník Netradic a Kroes na náměstí ČSA konal v první polovině června. Představil se zde například soubor písní a tanců Olza nebo folklorní soubory Oldřichovice či Odra. Tradičně celý rok očekávanou akcí byl červnový svátek Příbratří. I letos vyrazil průvod v čele se starostou českého Těšína vstříc zástupcům z Češina. Při setkání na mostě Družby nechyběl tradiční mnohametrový štrůdl a města se tak opět na víkend spojila v jedno. Na konci června dorazila i do českého Těšína regionální rada regionu soudržnosti Moravskoslezsko v rámci své Tour de Nejkačka, aby si na svých koloběžkách prohlédla stavby vybudované díky financím z regionálního operačního programu. 1. července se pro obyvatele města otevřel zrevitalizovaný park mezi hraničními mosty. Tímto okamžikem skončila etapa projektu Zahrada dvou břehů 2013 až 2015. Během července se hned na několika místech ve městě objevily nové netradiční květinové záhony. Vysoké terénní modelace ozdobily například magnólie nebo ostřice. Pravou prázdninovou atmosféru navodila recesistická akce konaná na Těšínské přehradě s názvem Neckiáda. Na vodu se vydalo mnohem více závodníků než v předchozím roce. V srpnu se ve vitrínách v parku Adama Sikory a podél nábřeží objevily fotky z akcí konaných aktuálně ve městě. Vznikla tak nová tradice tzv. Živých novin. V rámci českotěšínských prázdnin 2015 se v městské knihovně konala noc deskových her. Akce se stala mezi účastníky dvouměsíčních aktivit jednou z nejúspěšnějších. V srpnu uspořádalo kulturní a společenské středisko Střelnice první ročník Open Air festivalu Rokování nad Olzou. Ten sklidil mezi milovníky tvrdé muziky velmi kladný ohlas. Nečekaný úspěch měla v Českém Těšíně také další kulturní akce. Tentokrát se jednalo o šlágrování. Náměstí ČSA zaplnilo několik tisíc příznivců hudby na pomezí dechovky a lidových a populárních písní. Na konci prázdnin získali českotěšínští včelaři 170 nových oddělků. Snažili se tak eliminovat škody vzniklé z důvodu vysoké úmrtnosti včel z počátku roku.
Konec volna dětem v českém i polském Těšíně zpříjemnila tradiční akce Strašidla na zámku. Uplynulý ročník se mohl pochlubit rekordní účastí téměř 200 masek. Na září připravil odbor dopravy městského úřadu preventivní akci pro žáky 9. tříd českotěšínských základních škol. Ta nesla název Na vlastní kůži. Děti si tak mohly vyzkoušet zadržení nebo policejní vybavení. Další premiéru se na září připravila česká scéna Těšínského divadla. Tentokrát šlo o historický muzikál František z Assisi. Jehož tvorby se ujal zkušený režisér Miroslav Moravčík. Bohatou nabídku letních městských akcí ukončilo v září burčákobraní, které se konalo v parku Adama Sikory. Kromě nového burčáku si návštěvníci užili také dechovku v podání předních moravských kapel. V září začala také první fáze rekonstrukce fasády kina Central. V rámci ní došlo k opravě vrchní části omítky nad okenní římsou a hlavního vchodu do budovy. V září se konala mezi lidmi oblíbená akce Poklady z Těšínské truhly. Zástupci české i polské strany si připomněli tradice regionu. Město rozdalo i v roce 2015 vybraným neziskovým organizacím 30 000 korun v rámci benefice pod modrým děšínským nebem. Podporu tak získala Slezská diakonie, Charita a zapsaný spolek Campanila. Na konci září se Český Těšín dočkal významné návštěvy. Při své cestě po Moravskoslezském kraji zde dorazil prezident České republiky Miloš Zeman a setkal se se studenty českého i polského gymnázia. V říjnu začala městská policie v Českém Těšíně používat nový modul systému Vera, který mohou strážníci využívat také při práci v terénu. Získali tak přístup do databází i na ulici. Albrechtova střední škola uspořádala na náměstí ČSA další ročník biojarmarku. Studenti jednotlivých oborů si tak vyzkoušeli, jaké to je, když svůj výrobek musí odprezentovat zákazníkům. Vedení města pogratulovalo seniorům, kteří v roce 2015 oslavili kulaté jubileum. Ti si tak kromě společenského zážitku odnášeli také knihu o městě. V říjnu se otevřelo nové diakonické a vzdělávací centrum Slezské diakonie. Bude sloužit například jako střední škola pro osoby s postižením, knihovna nebo jako muzeum. Během měsíce října došlo k rekonstrukci dlažby na náměstí ČSA. Staré a poničené dlaždice v pojezdové části prostranství tak byly vyměněny za nové. Období výročí založení Československé republiky patřilo v Českém Těšíně i letos oceňování významných osobností města. Letos se jej dočkal například Daniel Kadluběc nebo Tomáš Mendrek. Počátek listopadu přinesl i další ročník festivalu divadel Moravy a Slezska. Tentokrát byl ozvláštněn tím, že Těšínské divadlo oslavilo zároveň i 70 let od svého založení. Kulturní a společenské středisko Střelnice připravilo na listopad již 42. ročník jazzového festivalu. Hvězdami byly tentokrát Láďa Kerndl a Giovanna Jenkins. V roce 2015 se vánoční strom na náměstí rozsvítil již na konci listopadu. Jednalo se o stříbrný smrk, který věnoval majitel Stěrlicka. I v roce 2015 přijel do Těšína Mikuláš. Bylo to v sobotu 5. prosince a přinesl sebou na náměstí také bohatý program pro děti, stánky a samozřejmě na dílku. Už po 11. uspořádali v domově pro seniory vánoční výstavu prací klientů v zájmových dílnách. Do mezinárodní výstavy se svými výrobky zapojili seniori nejen z Těšína, ale i dalších 13 zařízení od nás, z Polska i ze Slovenska. Čas vyhrazený pro Těšínské minuty je za námi. Jsme rádi, že jste nás sledovali a budeme se na vás těšit i v novém roce. Do té doby se mějte hezky. Na viděnou.